Den pln zábavy a workshopů připravil první obvod města pro své dříve narozené občany a pro jejich rodiny. Takzvaný Den pro seniory se bude konat ve středu 29. května v parku za Plazou, a to od 12 do 17 hodin. Do programu jsme zařadili tentokrát Schwebeband, harmonikáře Josefa Pospíšila, Jiskřičky, Boleváček, Andílci nám zaspívají, bude tam několik workshopů k takovým důležitým tématům, jako jsou zdraví nebo dieta, kuchařské vychytávky, něco o pohybu a sportu, něco o bylinkách. Samozřejmě vstup na tuhletu akci je zdarma. A kromě toho tam bude také náš stánek jako městského bodu Plzeň 1, kde vlastně budou moci naši seniori, kteří splňují podmínky, buď se ještě přihlásit, anebo získat kartičky klubu Jednička, kteří už s náma o tom komunikují. A my připravujeme pro ten klub Jednička pro seniory takové překvapení nebo další prostě činnost téhle sekce. A teď jsme v tomto týdnu jednali se zoologickou zahradou a s divadlem, tak si myslíme, že budeme mít našim seniorům co nabídnout.